Ай, говно. Já si přeřazuju asi, ne? Kurva, nevím, co mám točit. Kurva, jde takhle. No jo, no. Mám se dělat, chudák. Tohle je alfa, hoku, ale oranžová. To je ta nejlepší, poslední model 2006, po co přestali vyrábět. Ty si fakt vyhledávat. Já takhle bych tady jezdil taky, jo. S těma gumama úplně jak pán. Jo, ty píčo, oni obno. Taky, jak to nemá, co se opřít, tak je to na píču. Jdem do prdela, tohle je to hodný. Jak jsme jeli zpátky sem, jo. Akorát přes nějakou prdel. Já jsem ho rozlišil. Abych to vyjel.